Gavka prostě. Tak možná zítra, já nebudu stejný, už nechci být obyčejný, já jsou večery delší, já opilejší, než ostatním, může se zdát. Dvakrát moci, ve dnej v noci, Jenom bílé dohle. a se vás díl pivem se snídá. Jak je to dál? Vlastně běháte tam o Ázii? Protože čekáme, až vyjede. Jak dospělej kdo cítíte pak, Hej, proč když neběhá? svítá, když přijdu domů, Pojďte si mě. Ne, nejdeme, já nejdu. Pojďte běhat. Já jdu s tebou. Výlet už snídá, země si leží, ve dnešnímu ránu nevěří. Jsi probělý. Že pro pár kozel se neprobouzel a už zádi ve stáru spal. Nejde, jo. Jdeme běhat kolem oázy, pojďte běhat.